Umělou inteligenci už dneska používáme prakticky všichni. Existuje několik přístupů, které mi přijdou už celkem automatické, ale pořád zjišťuju, že ne všichni ji takhle používáme, a tak bych vám dneska chtěl ukázat pár kroků pro to, co se s tím dá ještě dělat. My u nás používáme Gemini od Google a v rámci klientů, kteří používají Google Workspace, tak je to nejlepší varianta, protože to mají již v ceně a interaguje to s e-mailem a s úložištěm. Proto, aby tahle interakce fungovala správně, tak na gemini.google.com potřebuji mít v nastavení pod volbou aplikace zvoleno, že mám přístup do disku Google, Gmailu, dokumentů, kalendáře a tak dále. Tenhle seznam nástrojů pro produktivitu se bude do budoucna rozšiřovat. V tenhle moment, jakmile mám tohle zapnuté, můžu klást požadavky a odkazovat se na dokumenty na Google disku nebo se ptát na události v kalendáři. Tak. Dále, pokud používám toto propojení, můžu tady pod nástroji a pod hlubokým výzkumem zvolit, že nebude probíhat hluboký výzkum pouze na internetu, ale bude probíhat i nad mými daty. A to nad daty z e-mailu a nebo nad daty z Google disku. Proto mi stačí, když si tady zaškrtnu konkrétní údaje. V momentě, kdy zadám požadavek, můžu k němu přibalit ještě nějaké soubory, tak teď by probíhal průzkum na Google, to znamená ve vyhledávači, v e-mailu a na Google disku. Mám možnost odebrat variantu, kdy to bude hledat na internetu, ale není to úplně 100% a proto k tomu používáme ještě jiný nástroj, který se jmenuje Notebook LM. V rámci Notebooku LM mám možnost zvolit si dokumenty, které nahraju a budu pracovat přímo s tím dokumentem. V tenhle moment ten nástroj nemá tendenci si vymýšlet, nekouká na internet, na věci, které jsou úplně irelevantní a odpovídá vám skutečně k tomu, co našel v tom dokumentu. Já jsem si tady k tomu vzal minimální bezpečnostní standard pro kybernetickou bezpečnost od Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost. Ten dokument má asi 40 stránek a proběhlo nějaké shrnutí. Já se ho teď můžu ptát na to, co všechno v dokumentu je, případně, aby mi ho shrnul. Vyzkoušíme si to. Shrň mi tento dokument na 2 odstavce. To je nějaké základní shrnutí, to známe víceméně všichni. Notebook LM ale umožňuje možnost vytvářet videopřehledy, myšlenkové mapy, kartičky, kvízy, infografiku. Infografiku si schválně ukážeme, ta může být docela zajímavá. Mezitím mám tady proběhlo to shrnutí, který je teda na 2 odstavce, tak jak jsme chtěli. A všude je tam vlastně odkaz na zdroj. To znamená, ve chvíli, kdy si rozkliknu ten zdroj, tak mi to nalevo najde přímo tu část dokumentu, na kterou se to odkazuje. V té volbě například infografiky, tak mám možnost na ní kliknout přímo a na základě znalosti toho dokumentu mi to připraví infografiku. A nebo ve chvíli, kdy kliknu na tu tušku, tak můžu upravit parametry toho, jak má ta infografika vypadat. Jestli má být k tisku na šířku, na výšku, čtverec, stručná, střední nebo velice podrobná. V té podrobné variantě to trochu ještě bojuje s češtinou, ale ukážeme si, jak to pak vypadá. Zvolím si stručnou variantu, nebudu tady vypisovat úplně moc detailů, ale zadám tomu informaci vytvoř souhrn informací z dokumentu pro laika. Zvol maximálně 10 oblastí a vyber jen ty nejkritičtější. Dávám vygenerovat a chvilku počkáme. Tak, máme vygenerováno a podíváme se na to, jak infografika vypadá.
Vytvořilo mi to tady teda infografiku 5 pilířů vaší digitální obrany a máme tady nějaký základní informace o tom, jak by vlastně ta ochrana v digitálním světě měla vypadat. Nechal jsem ale vytvořit pro zajímavost ještě myšlenkovou mapu a prezentaci. Myšlenková mapa následně vypadá zhruba takhle. To znamená, ten dokument mi to rozdělí do nějakých logických kroků a já si můžu ten projekt o 40 stránkách představit o moc nás. Opět vygenerováno bylo asi za minutu a můžeme se podívat ještě na tu prezentaci. A máme vygenerovanou i prezentaci, ukážeme si, jak to vypadá. V tenhle moment ještě není možný ji zásadně upravovat a stavuje se tak, jak je. Proto je důležité, aby to zadání mělo hlavu a patu a bylo co nejpřesnější předtím, než ho zadáte. Tak. Prezentace následně vypadá zhruba takhle. Je plně v češtině, bez chyb. Je to skvělý nástroj pro případ, kdy nemáte prostor vytvářet prezentaci manuálně a na jejím výsledku až tolik nezáleží, ale bude mít přidanou hodnotu. Jak vidíte, práce s umělou inteligencí, vytvářením například infografiky nebo prezentace a nebo sumarizace dokumentů na Google disku není vůbec raketová věda a má to možnost ušetřit vám spoustu práce.